výraznějších chybách. Stane se to jako bohužel, ale tady to je nově zkušený tým, vlastně oni byli mistr extraligy, takže takový chyby oni trestají. No, dostali jsme z toho jeden druhý gól a trošku jsme se z toho sesypali, nevadí, tak stalo se a musíme příštím zápase bojovat dál, abychom srovnali to skoro tý tabu. Dal jste gól po krásný přesouvkový kombinaci, byla to improvizace nebo něco se cvičeného? Tak vlastně já jsem teďka další dobu nehrál a s Filipem jsme spolu hráli dřív, ale s Divokem jsme nastoupili po dlouhý době a byla to spíš taková improvizace. Rychle jsme se našli a jsem již vlastně krásně našel přes brankoviště a už jsem to nejenom duchý, jenom prázdný bráně. Je to pro vás příjemný gól i z toho pohledu, že se teď budeme mluvit o vašem gólu a ne faulu? Tak určitě je to lepší pohled, je to pohled z lepší stránky, ten faul byl, přiznávám, ale prostě bohužel stalo se, už to zpátky nevrátím a jsem rád, že jsem se vrátil do zápasu ještě navíc gólem a dohrál jsem celý zápas. 6 bodů po polovině baráže, jak to zatím hodnotíte? Tak mohlo by to být lepší samozřejmě, ale bohužel nějaký zápasy nevyšly, byli jsme třeba lepší, ale prostě gólově jsme ani nestačili, tak je to, jak to je a my se s tím musíme srovnat a máme ještě 6 zápasů před sebou, aby jsme s tím něco udělali. Děkuji.